Dobré ráno, je sobota a my jsme v Cortina di Ampezzo. Spíme v takovém krásném tradičním hotelíku horským, který je celý ze dřeva, celý pokojíček. A hlavně zase máme nádherný výhled přímo z balkónu. Trochu dneska prší. Ale jak jsme hore. Den dva v horách. Náš druhý den. Julinka tady plánuje trasu, kam půjdeme, viď? Ono začalo pršet. Včera bylo takové hezké sluníčko, že jsme opálené. Máme uši oteklý, jak kdyby jsme byli po boxerském zápase. A dneska teda prší, ale my si něco najdeme. A takhle jenom vyjíždíme nad městečko, kde jsme spali. Cortina di Ampezzo. Takhle krásně to tu je. Nádherný zelený kopce. Vzadu jsou ještě vyšší hory, ale ty jsou zakrytý mrakama. Nádhera. Aha. A můžeme jít ještě trošku dolů. Tam dál parky. Jo. Celý červený. Noha bolí, celý červený, jako bolí, ten Afričan. Duchodci na cestách. Duchodci na cestách. Takhle chodí. Oh bože. Koukejte, jaký hezký. Tak máme tady skřítka od sněhurky. Ukaž uši. A Julinka jde nad Cortinou, jde nahoru. Jdu. Tak běž. Tak máme dneska druhý den, ušli jsme 2,5 kilometru, už jdeme hodinu. A máme s sebou mapku i tady místního místa. A jdeme na, nebo nejdeme na, ale jsme pod Krodadel Pomagagnon, Pomagnanon, možná tak nějak 2450. A tady nad náma, to je... Trošku prší. A červený ouško oddychají. Cortina tam dole vzadu. Koukejte, tady spadly stromy. Takhle po této cestě my musíme jít. Opatrně, opatrně. Tam jsou hory nahoře. Oj, oj, oj. O bože, já tam projdu? Už se asi hodinu blížíme k vrcholu. Nádhera. Furt se blížíme, nádherně tady zarostlý. A teď se nám trochu odkryly i vrcholy naproti. A tam vzadu. Tam zítra pojedeme na Venecia. Na Benátky. Venecia. Nádhera. Julinka dneska vstávala dřív ráno, aby upekla štrůdl. My jsme měli na svačinu. Je dobrý? Tradiční italský. Italský, no. Mňam, mňam. Takový hezký místo jsi vybrala na popání. Máš tady hezký výhled? Tady, prosím, to tady viděl. Tak tady vede stezka, tady to máme značený. Dole.
pohodový odpočinek. Jo, Julka mi nechala. Jo, Žižku. Tak já si taky trochu dám. Pršet přestalo. Akorát je škoda, že nevidíme tam naproti je hora, která je až takhle vysoká. A ta je zakrytá mrakama, podobně jako tamhle vzadu. A my jsme vyšli dolů z údolí. Tak Julinka překonala kamenitou pláň. Tady prošla. Wow. Tamhle dole vedla ta stezka, kudy jsme šli. A teď konečně jdeme na druhou stranu, kde se nám odkryjou nový výhledy. Wow. Co, lásko? Stálo to za to, ha? Nádhera. A tam dole je náš hotel. A konečně se odkryla ta hora naproti trochu. Co? Spoko? Chajašo. A za mnou je to hezký? Jo, tady jsou potěny. Ježišmarja, už je horko se stává. Aha. Nádhera. Tím. A my musíme už dolů. Každým krokem blíž dolů je každý výhled hezčí. Nádhera.